Milé aktuality. Znalci již vědí. A ty, co to nevědí, tak jim to řekneme. Čekají vás zprávy o dopravě a o počasí. Kvákej. Kvá. No, jak se kouknu z okna, tak to vypadá na oblačno až zataženo. A trošku se nám to protrhává a postupně mohou dorazit přeháňky až bouřky. Mohou být ojedněle i silné a nejvyšší teploty 21 až 23 stupňů. Týhle rasnice vůbec nic nevěřte, protože místo toho, aby lezla na žebřík, tak se tady kroutí na židli. Z čehož to vyplývá, že to prostě nemůže vědět. A já vím všechno. Jo, pěkný kulčo. Vím. Já vím, no a jako mě nenahodíš, jo? Jak to jezdí? Já jsem přemýšlela, co ti řeknu. Nahoď, já ti to nemůžu říct, já si stydím. Je to tajný, že by to mohl být i špion. No, já jsem teda jako tady koukala po nehodách a ono tady nic hlášenýho není, což je výborná zpráva. A tak jsem se rozhodla, že tu dopravu, místo toho, abych vám zase řekla, že krejcárek se drží svých 25 stupňů, že jako pojmu jinak. A jsou tady webkameriny, které mají vidět na různý úseky silnic. A já jsem se rozhodla, že vám budu popisovat, co na těch webkamerách je vidět. Takže na se 5. května jižní spojka je vidět bílá dodávka, silnice, červené auto a dvě modré, kdyby vás to a zajímalo. Sexy? No to já takhle úplně nevidím. Ty na to nevidíš. Já na to nevidím, ona ještě ráno. Krásný stává.